Buďte pozdravení, dámy a pánové, ještě teda u další části, možná, když to bude dobře, tak i poslední, pravděpodobně uvidíme, jak to dopadne všechno, když tak teda u dvou částí, no, to je teda ještě v tuhle chvíli nedokážu říci, jak se mi bude dařit, no, u teda u hry Polda 5. Ano, minule jsme teda se tak nějak po návratu na základnu dozvěděli vlastně, že se to všechno úplně zvrtlo a celý se to podělalo. Robotická okleřička tam začala vraždit ty další roboti, nebo ty normální lidi, že jo, z té základny. No a zdálo se to všechno ztraceno, naštěstí jsme to zachránili, ten čroub, co držel při pohybu vlastně tu celou základnu, tak ten jsme opravili, podařilo se nám to, no a skrze počítač jsme zjistili, že jsou tady ještě nějaké další problémy tadyhle v tom starověkém Egyptě, kde má být korunovaný další král, nebo císař, teď nevím, spíš císař, ne, by se možná hodilo v Egyptě, no to je jedno. No a my tomu samozřejmě musíme zabránit, protože tohle byl záměr, že jo. A ono hlavně to bylo, no to tady hlavně takový pofiderní, že když se moc lidí nebude účastnit, tak to automaticky spadne jednomu týpkovi a bude mít vyhráno, že jo. Což on samozřejmě chce, aby se nikdo nehlásil takhle a my samozřejmě budeme muset se tam nějak přihlásit. Ale do skeců, nejdem to zdržovat, jdem teď ten palácek projít a uvidíme, co zde nalezneme, co zde uděláme a co zde vyšetříme. Dobrý, tady nic takhle, sebrat koberec, dobře, to vím, ten koberec se nám bude hodit, myslím na to, aby jsme mu ucpali tam tomu Jarmilkovi komín. Jak jsme přijali. Myslím, že to tak bylo, aby nám asi něco povinčoval, nevím, proč to uděláme, že teďka mi to nedává moc smysl, ale on to smysl pak dává samozřejmě, ale teďka, v tuhle chvíli ne. Dobrý, hele, otrok tam na tu ženštinu, jí tam bubla na pindu. Zajímavý řešení perličkové koupele. Fouká vzduch do bazénku z děvčaty. To je práce, o který jsem vždycky snil. No nevím, no, jako co je na tom dobrýho, senzačního. Jako dobře, vidíš nějaký kozindy, dobrý, všechno vidíš, i pravděpodobně jich pičidelo, ale to je tak všechno, si myslím, ne, že musíš jak kreten furt toho foukat, ty vole, jako slušně potrénuješ plíce, neříkám nic, jako pankráci, neříkám nic. Skvělý nápad. Každý, kdo chce mluvit s faraonem, musí tudy projít a spatřit tyhle krásky. Hned bude mít lepší náladu a bude přístupnější každému jednání. To je znak velkého důvtipu bývalého faraona, kterého teď ale nikdo nenahradí. Jo, faraona, no, ne císaře, no. Dobrá, omlouvám se, při ulici jsem to takhle posral. Tak jo, a se vrátím ten koberec, si to půjde? Ne, to by mi ten motýl frknul. Já ten, toho motýla potřebuji, jakože jo. Motýla potřebuji. To jako síťku, no. No jasně, teď on má síť, jo. Má to je moc velká síť na motýla, ne? Počkej, a sebrat, chytit motýla, půjde to? To nechytí takhle, ne? Nebo jo? Tak rychlý nejsem, určitě by uletěl. Já si myslím, pankráci, hele, tak co, termíti denně dát? To asi ne, to by trošku minulo účinkem, no. Ok, takže to mi nic tady nepomůže, takže jenom prokoci napokecat s krasavicí teda. Nejsem tady o to, abych balil holky, když jsou krásný a nahý. Ty vole, tak se myslím, aspoň se něco optáš, já nevím, cokoliv ty vole, ale ne, ty radši, no, ty jenom prostě myslíš na balení, no, dobrý, no, děkuju. Tohle mi asi nepomůže, ale tahle socha není z pískovce jako ostatní, kámen je mnohem tvrdší. Nějaký tvůj kámen mi absolutně nezajímá, mě tady spíš zajímalo. Tohle ten objekt, co tady přechodu připlaval. pěkný, když zase tak samozřejmě ne. Protože ta grafika není úplně, kdo ví jaká. To je ale nádherný ručník, brát ho ale radši nebudu, aby mě tu někdo neobvinil z krádeže. Jo, je jasný. Takže tuhle nic... přesně zápisy. Než to všecko přečtu, uběhne aspoň 1000 let, tolik času naštěstí nemám. No dobře, no ty jsi teda ochotnej, tak jde dovnitř. Co ty máte? No? Jej, tuším, že to taky bude celkem zajímavý, no, jakože celkem na hovno si myslím, takhle to myslím. Ježíš. Všechno, co zůstalo, jsou kosti a rozlitý víno. Zase jsem přišel pozdě. Ach jo.
No, stane se, no, co dodat? Co dodat? No, tak co tady, hle, chlapec? Dobrý den, chci se na něco zeptat. Pan generál? O co jde, vojáku? O co jde, vojáku, vážně? I vy? Já tady chodím prostě jak frajírek, tyhle z roku 2005, tyhle prostě oblečení a oni vojáku. Dobrý, vtipálek, no. Promiňte, nejste náhodou generál? Jo, to tady jsem. Jak jste to poznal? Vypadáte jako někdo, kdo řve na vojáky a žene k vítězství. Máte bystrý postřeh, příteli. Bývaly doby, kdy tomu tak skutečně bylo. To byly staré, zlaté časy. Krvavá jatka, plenění měst a vesnic, všechny ty krásné věci. A radši si to nebudu připomínat. Dost jsem toho dneska vypil. To je celkem dobrá informace, myslím, že je to, že jsme si toho dost vypil, myslím, že to nějak bude využít, myslím si, později. Zajímalo by mě, jak se může stát člověk jako já faraonem. Aha, vyjdete rovnou na věc, co? To se mi líbí. Nebylo by špatný mít takovýho bystrýho faraona, jakým býval ten poslední. Kdyby neodešel mezi bohy tak předčasně, myslím, že by dokázal vyplenit mnoho měst a vesnic. To bych svedl taky, když mě pomůžete dostat se na trůn. Hele, příteli, to ani nebude tak těžký. Slyšel jste o zkoušce bohů? Když ji zvládnete, budete faraonem. Jo, slyšel, ale nelíbí se mi pravidla. Speciálně to, kde se neúspěšnému kandidátovi sekne hlava. Nešlo by to zařídit jinak? Něco vám povím, příteli. Mé vojsko postrádá svůj pravidelný žolt, který nemá kdo platit. Jestli si koupíte každého vojáka, koupíte si také mne. Pak jednoduše řeknete, že si vás bohové zvolili za krále a je to. Nebude nikoho, kdo by se nám postavil. Když je to tak jednoduchý, proč to neuděláte sám? Protože nemám tolik peněz, příteli. Myslíte, že vojáci za mě bojují kvůli mým hezkým očím? Peníze je jediné, co je zajímá. Aha. A kolik by takový vojsko jako mělo stát? Ne víc, než je v pokladnici faraona, řekl bych. No tak to jí budu muset malinko vyplenit. Řeknete mi, kde ji najdu? V zahradách paláce. Když řeknete heslo Nabíb, Sahíb, Ibrahíb, Pišmín, Krišmín, Ibišmín, otevře se cesta přímo k ní. Ale dál se nedostanete. Jinak bych ji vyplenil i já. Pokladnici může otevřít jenom pravý faraon. Dejte si radši pozor, jestli to budete zkoušet ještě před korunovací. Budu si to pamatovat, díky. No jo, vlastně tam budou takový ty pasti a všechno možný, myslím, ne? Pokud to bylo ono. Ono to vlastně nebylo jen tak, myslím. Pokud to je fakt ono, já se teďka nejsem jistý. Nevíte o nějakém lékaři? Potkal jsem rybáře, který ho bolí v krku. To nemyslíte vážně, vojáku. Kvůli tomu nebude ctihodný otevírat člebek vstávat z postele. Vy máte nápady. Otvírák. Otevírač lebek? Kdo jiný? Je to velmi výhodné zaměstnání. Léčí lidi tak, že se jim dívá do hlavy. Jakže? Normálně. Vezme takové speciální kladívko, vybere část kosti z lebky a zlí duchové z něj vyletí. Pacient je zdravý a ctihodný otevírač lebek bohatý. Buďte rád, že jste ještě nebyl nemocný.
Medicína je hrozně složitá a drahá věc. Zajímavý. Musím už běžet, najdu vás tady. Dokud zůstane alespoň kapka vína, nehnu se odtud. Dobrý vědět, šéfe, generále, pane. A tak, trůn faraona a mříž jasný, tam se dostaneme asi k tomu, ne? Možná k té truhlici. Dobrý, ale pokud jsme tady ještě s vezírem, počkej, vezír, to je ten zmetek vlastně, vezír je ten zmetek, co se chtěl zůstat na ten trůn, že jo? Tím, že se nikdo nestane tím faraonem, to on tam dostane, automaticky. Co chcete? Nemám čas. Ale máš ty kecavé. Já jsem se přišel zeptat, jak je to s tím volným pracovním místem. Cože? Prej máte volnou pozici faraona. čumí, chlapec. Ach tak. Máte zájem podstoupit zkoušku bohů? Ne, vůbec ne. Nešlo by to zařídit jinak. Vy ze mě uděláte faraona a já vám pak třeba něco dám. Zlato nebo tak něco. Poslouchejte, cizinče. Vůbec nevím, kdo jste, a kdybych byl králem, vaše hlava by se teď válela v písku. Nechte mě na pokoji a za pár dnů sem radši vůbec neleste. Stanu se totiž faraonem. A nic na světě tomu nemůže zabránit. Ale může, ty zmrde. jo, proto tě nechceme za krále, protože bys všechny tady povraždil, vole, jen když se na tebe někdo křivě koukne, vole. Jo, kej mafoš, mafián, vole. Mafián Egypta. Napadá mě jediné řešení mýho problému. Budu se muset stát faraonem já sám a zařídit všechno tak, jak to měl udělat poslední faraon. No, páni, snad to zvládnu. Zvládneš, pan Krácu, když budeš štít, zvládneš všechno. Ale ovšem, bude cesta k tomu, bude hodně dlouhá, hodně sežerou to termíti, nesežerou, kurva. Tak nic, peřím to dokážu? Ne. Hodně dlouhá prostě, no. A hodně, nevím, kebab třeba, to je jedno. Neumím se vymáčknout zas. No jasně, zavřeno, jasný, že jo, jak jinak. Zamčeno. Do harému se bohužel nepodívám. Co se dá dělat? Někoho se optat třeba. Dobrý den. Ne, nět. Akurát, teďka jsem v prdeli, teďka jsem totálně v říti, neboť nevím asi co dělat, protože... Musel se někoho optat, no, nikde. Co s tím ručníčkem? Pan ručníček z toho spárku, pan zhlený ručníček, nemůžu si tě... Fakt si ho nemohu vzít, nemohu asi, no. Termiti tady nikde něco, to ne, peří. Peříčko dá, ty krasotince, ne. OK, a co ty? Co... Tohle nic vlastně. Jasný. A motýlek, ten jako co, ten... Co s tím spravími? Nič. Počkej, tady to něco bylo, ne? Zdálo se mi to, tady něco bylo. Nebylo. OK. Kurňa. Já teďka vůbec nevím. Jo, počkej, pokladnice, jasně. Jo, to tady to, tadyhle se... Pokud si dobře pamatuju, tak tady se ten dá moc, ne? My přestupujeme moc jít, že jo? Hele, nějaký sekání dorazili, tyjo, to jsem ani neočekával, ale byli naštěstí, ne, fakt. Už to v klidu, ne? Vlastně tady ty to muset říct heslo, počkej, ale to bude takhle rychle fungovat, to snad ne. Než si říkáš, že tady něco takhle kouknu, jestli tady něco není. Tady fakt nic jiného takhle není, jo. Dobře, jenom okecáme ten vodní příkop, co mi k tomu řekne. Koupání z krokodýly není nic pro mě. Já totiž neumím moc dobře plavat. Jo, tak to chápu. Dobrý, tak jo, zkusíme to. Zkusím to heslo od generála. Hergot, jak to jenom bylo? Já to zapomněl. Ty jsi to zapomněl, jo?
Hypnotizuje mě hadím pohledem. Říká mi, abych skočil do příkopu. Fá, to bylo ochlup. Málem mě přemluvil první týden. Tak já zpomohu, aby ta animačka, no, to je to strašná škoda, no, že prostě oni o něčem mluví, ale vlastně vy to nevidíte, což je škoda strašná. OK, tak zkusím za panem rybářem ještě se doptat. Svatá hora, počkej, co je ta Svatá hora, to byla to vlastně. Tam vlastně nic nerozvím se. A tady počkej, tak jo. Já ještě zkusím jednu věc. Abych se trošku zbavil nahlas zvuku, já už jsem přišel na to asi jak to udělat, takže za moment tady budu. Ještě než platím ten zvuk, tak jsem si teďka vzpomněl, že vlastně bychom mohli zkusit ještě toho generála, že jo, ještě jednou, jestli nám to třeba nemůže napsat, nebo prostě nevím něco, protože tohle to potřebujeme, že jo, a jediný on nám ho asi řekl evidentně, takže ještě ho zkusím prokecnout a pak vyřeším ten zvuk, kdybych rád se musel přesunout k tomu moři, zásunout té džungle, tady dost nahlas, obě dvě lokace, takže jako by to chtěl pořešit, no. Na to. Dobrý den, chci se na něco zeptat. O co jde, vojáku? Promiňte, pane generále, mám takovej bezvýznamný dotaz. Co potřebujete? No, věc se má tak, že jsem zapomněl heslo k té pokladnici, co jste říkal, že bych ji mohl vyplenit. Aha. Tak tady máte desku, na které je to napsané. Ale stejně vám bude k ničemu. Jak jsem říkal, dovnitř se dostane pouze korunovaný faraon. To byl čert, abychom se tam my nedostali. Jo, já vím, díky, mějte se. Hlavně, že to víš, Pankráci. Tak jo. Musím. Dokud. Jo, jasně, jasně. Nejdeme ho tady, dokud bude tady víno, chápu. Už jsme slyšeli, doprve ten zase ten zvuk, to je hrozný, pokladnice, tak jo, jdem to zkusit tam dát, zaříkávadlo, heslo tam říct, Pankráci učím se, pardon, jej, trochu lítlo. Nabíb, nasahíb, ibrahíb, pišimíny, krišmín, hybišiny, mím. Ach jo. Wow, funguje to, no super. Hurá, funguje to, honem pro zlato. Nebuď naivní, Pankráci, kurva, neviděl jsi Indiana Jonesa nebo něco takového, Novina Carsona, nikdy to není jen tak. Tam bude prostě něco ještě navíc. Jo, než si musím dostat do té krypty, že jo, poklop nebude. Jo, vlastně, když ho otevřu, nebo tady něco udělám, sednout na trůn, jo, tak ono to, myslím, že mě to zabije, že jo. Ale já teď udělám taky rychlé uložení, když on vlastně asi není potřeba, když si to tak vemu, tak vlastně, co to je za zásaky v tom menu? Halo. ale to asi není úplně potřeba, neboť nás to stejně hodí sem na zpátek, že? Ale radši jsem to uložil, ale že seberem hulku. Člověk nikdy neví, kdy se taková hulka může hodit. Jasný. Tohle nic, to teď ještě nebudu. Nápis, jestli se jdou na trůn, socha? Nevím jistě, ale někoho mi připomíná. Snad Elvise ke konci kariéry. No, Pankráci, myslím si, že tohle je daleko starší než i zesnulý bůh rock'n'roll Elvis, ale jako nebudu ti kazit to, no, tvůj dojem. Co se asi myslí tím nápisem? Je tady faraon, který sedí v křesle a vchod do pokladny je otevřen. Pak je tady jiný člověk, ale není to faraon. Sedí v křesle a na místě jeho hlavy jsou tlapy sfingy. No, Pankráci, to znamená jednoduchou věc. A to sice, jak říkal generál, musíš prostě je to jenom tomu faraonovi určený, no. Takže my musíme sehnat něco, co by toho faraona jakoby mohlo, řekněme, napodobit, aby jsme se tam mohli sednout. Předpokládám, že to tak je, že jo, že to teďka nepůjde, že nás to zabije. U nás to... Sednu si na chvíli. Už mě z toho běhání bolí nohy. To je poslední chvilka, protože ty nohy sfingy tě vypnou, že jo, je to tak, ne? Jo. Ještě ne. Au.
Tak takhle asi ne, zkusme to znovu. Jasně, já si to myslel, no. A potom si pokop to samozřejmě půjde, že jo, odhrnout teda, pardon. No. Na jednoho malýho českýho poldu je to moc těžký. S tím nehnu. Chápu. Ještě zkusím s tou hulkou to leze, že jo, to je blbost. Chcem tak dát. Co tak udělat, co tak jako něco... Aby jako něco víc, co aby to jako nějak... Tamto hentiony. Nic. No, nezbývá nic jiného než zkoumat. Já ještě musím zjistit s tím týpkem, jakože za panem generálem, ale ten mi myslím, že asi nic jako k tomu nic neřekne, protože přece jen on to sám říkal, že si tam prostě musí sjednout jenom ten, že jo, nástupce toho faraona, takže... Dobrý den. Předpokládám, že mi nic neřekne, jasný. A tadyhle Imhotep mi nic neřekne, že? No vlastně to se překliklo, ale předpokládám, že tam nic nebylo. Takže ano, dobrý, otrok, ten tady... Zajímavý řešit. Jasný, ten tady i profukuje dírku, skoro teda, no. Nejsem tady o to a... Jasný. No tak jako vole, seš vyšetřovatel, ne kurva, seš nějaký ten detektiv, tak bys měl kurva tady zkoušet všechno možný. Nabalit holku, pak zjistit informace a pak odkopnout, užít si s ní, že jo, nazdar, čau. Tak se to dělá, ne přece. Nebo ne? Dobrý, hele, já teďka se zase uchylím takhle do zvuku, kde není tak nahlas a zkusíme teda za panem rybářem a takhle se projít, protože předpokládám, že tam najdu ještě nějaký informace, či v džungli, no, za tím Jarmílkem. Takže takhle. Tak jsem tu. Je to zaslabený, ale ovšem jsou zaslabený i ta mluva, no, i ten dubbing, takže to bude hod trošku méně, no. Jinak, ono se to dá, no, já jsem to řekl špatně, ono než to spadne, jako respektive, ona ta hra jakoby spadne až když si ji načtu zpátky, že jo. Když ji minimalizuji, tak je to v pohodě. Že tím pádem se k dosměšovače dostanu, takže jsem to jenom jako Jarmílek prostě... Nevím, proč jsem to neudělal, proč jsem si myslel, že mi to jakoby spadlo a nazrača už jo. Ono se to dá právě v tom směšovači udělat, takže tak. Teď jsme to takhle krásně mohli vyřešit. Nicméně, zkusíme pokud se tady s panem rybářem, jestli mi ještě něco neřekne, protože jinak nevím asi, co tady dál. Radši zůstanu na čerstvém vzduchu. Jo, ale proč ten zvuk blbne? Ten je špatný. To je hodně špatný. Zkusíme teda ještě s tady tu spadnou horu. A tady tohle strážce. Kurva, proč to zase překliklo? Nemá to smysl. Toho chlapa by neukecela ani hezká ženská. Budu muset vymyslet něco chytrýho. Ach jo. Chytrýho, jasný. Tady jako, tak jako, co tady teďka máme komentáně dělat v tuhle chvíli? Ty termiti, to můžu použít na ty cvrčky tady, hle? To ne, viď? To je blbost. Perží. Čo mi bude perží? Perží a srdce hoří touhou. Srdce hoří touhou. Hoří proč, jo? Srdce hoří. Dobrý. Nebudu si tady zpívat. Ty vole, počkej, tady nic. Tady tu síť, počkej, a to ona mi zařve, že jo? Jo. Parchante zlodějská! Tání od mé sítě! Promiňte, já se jenom prohlížel, je to pěkná síť, no je to pořádně tvrdá, určitě jste si dělal sám, že jo, to já není vidět, to jo, kurva drát, ale že byste mi řekli, co mám dělat. Žaloka, necháme rozežrat. vůbec nevím, ale asi si ozvu marknou nějakého návodu, neboť jsem teďka mírně ztracen, vlastně to bych... No, motýlka bych si chytnul do síťky, že jo, ale... Nemám jí, nemůžu, protože musím usadat ty lajky a pak to teprve půjde třeba. Což je... celkem hrozný, nebo by byl hrozný, prostě celkem těžký, protože ty prášky seženu... Bůh ví kdy, že jo. A... Teď to tak nevypadá, že bych to sehnal jakože, takže... Takže jak říkám, ohlásím se tady, až vyzjistím co a jak, neboť fakt jsem teďka ztracen a
fakt nevím, co tady dělat. Protože... termity tady něco, hentiony to ne, že jo? Pírko tady, hentiony taky nic, tady, takového nelze. A hůlka to jsme zkoušeli a to taky nelze. Takže je to prostě tak, protože mám cvrklej. Cvrklej moc. Dobrý, já nebudu se zpívat, kurva, se vždycky chytnu nějaké písničky. Dobrý, ozvu se tady, jak říkám, až prostě na něco přijdu. Dobrý, takže jsem to vyzjistil, já jsem tady, jak si nevšiml tady z tohohle medu. Máme ho sebrat. Co jim si tomu říci, no, prostě... Hold, ty věci, které můžete vzít, jsou prostě a jednoduše trošku tak jako zakamuflované a ne vždycky si jich všimnete. Nicméně, co udělat vlastně s medem, teď si tak říkám jako otázka. Teoreticky by med mohl možná poskytnout mu místo těch léků, že jo, ne? Jakoby med by mohl mít taky léčí účinky, ne? Nejsem žádnej tyhle sterhentiony, vole, bylinkář či co, ale med by mohl něco možná takového způsobit, že? O, výborně. Může to bude fungovat. Haló, je někdo doma? Co se děje? A, pan obchodník, co mi nesete? Sehnal jsem trošku medu, někdy pomůže. Vemte si jednu žíci. Neumíte si představit, kolik mi dalo práce ho sehnat. Opravdu, to bych ani nevěřil. V paláci je teď prý takový bordel, že si kdekdo bere kdeco. Jam, to je dobrota. Děkuji, hned je mi líp. Co byste tak ode mě za tu službu chtěl? Třeba támhle tu velkou rybu. Jste blázen? Víte, co to je? Žralok. Prodám ho na trhu a budu si žít celý rok jako král. Ale můžete si sebrat támhle tu síť a chytit si svého žraloka. Vy jste ale pěkně prolhanej. Síť za med? Berte nebo nechte tak. Za med děkuji, ale žraloka nedám ani za litr medu. S Bohem. To se teda pěkně posral, Bohdane. Bohdane, ty kurvo jedna. Na tohle se radši vyste, radši si běž dubovat tyhle kartmena, ty vole, než tady ty zmrdečky, ty jo. To ne. Ale zpomalí síť, aspoň že tak. Síť se nám bude hodit k tomu, ne? Na toho motýlka, ne? Jakože udělat připojení k tomu, ne? Ne? Nebo normálně, bez toho? Cuc. V klidu, ne? Snad s tím sekáním. Počkat, jo, palác. Nemám to takhle sítí, nemám chytnu. Výborně. Kde to nejde silou, musí to jít rozumem. Jo, přesně tak. No. A mám tě. Ten motýl. Je možná k něčemu byl, že jo? Ten motýl něčemu byl, ale nevím teďka k čemu momentálně v tuhle chvíli. A... jako pěkný, dostali jsme se o kousek dál, ale nevím v podstatě co teďka dál, no zase jít. Napadá mě jediné řešení mýho problému. Budu se muset stát faraonem já sám a zařídit všechno tak, jak to... Jo, to už jsme slyšeli předtím, ale... Ale teď teda, co s tím, no? Co s tím motýlem, co s tou hulkou a dalšími věcmi? Dobrý. Niž mi neřekne. Dobře. Jak sebrat třeba ten ručník? Jak ho třeba sebrat? Můžu dát motýlka tady z té ludřence? Teď stejně na hotince nemůžu dát motýlka za výměnu za ručníček. Nemohu asi. Zdá se. Motýlka, nechcete jít do motýlka? Motýlka, no tak. Nechcete motýlka, oj! To půjde? Pěkný koberec. A... Jo, počkej, aha, dobrý. No tak super. No tak to je dobrý, teď se vrátíme zpátky k rybářovi. Toho zmrdečka tady teďka trošku vydusíme. Teď je to hnusný, ale uděláme to tak. To si pamatuju moc dobře, tak.